Dobrý večer, vážení přátelé, zdravím vás ze studia Beta Svobodného rádia a dnešním hostem je ekonom, inženýr Karel Janko. Samozřejmě i on je tady po Skypeu, protože ty osobní návštěvy mám nám, jak si pan Primula zakázal, uložil nám ono domácí vězení a dokonce doporučili policistům, aby využívali maximální částky pokud, to znamená, to je 10 000 korun na místě a při správním řízení si pokuty jsou ještě větší. Takže Karle, slyšíme se a jestli ano, tak ti přeju dobrý večer. Ano, slyšíme se a já přeji dobrý večer i poslech všem posluchačům našim a protože jsme na distanc, tak přeju, Láďo, i tobě pěkný večer. Já samozřejmě tobě taky. Karle, prosím tebe, máme tady téma ekonomiku. Vysvětli našim posluchačům v první řadě, ta ekonomika jde do kopru v podstatě, protože nejdřív se přijal sekera půl bilionu, 500 miliard. Teďka se na příští rok udělala další sekera 320 miliard. Je to zaviněný tím tou pandemií. Ta pandemie podle mýho názoru je záminka k tomu rozpoutání ekonomické krize, ale ty o tom máš asi větší čísla, tak prosím. Tak, pokud mám tedy hovořit o současném stavu v politice a ekonomice, nutně musím začít epidemickou situací, respektive krizí v České republice. Nechci a nemám oprávnění zabývat se nemocí samotnou, ale podívám se na to především z hlediska statistiky, ekonomiky a s výhradami ke statistice této nemoci, to je koronaviru. Je jasné, že je to nový kmen, na který není imunita ani očkování. A druhá vlna probíhá celou Evropou bez ohledu na individuální opatření, které byly učiněny v jednotlivých státech. Teďka několik čísel. Ke včerejšku je celkově od jara téměř 2 miliony testovaných, z toho 220 tisíc nakažených. Ale je otázka, jestli nemocných. Ano. Z těchto 220 tisíc je 4 800 aktuálně v nemocnici a 1 800 mrtvých, většinou s koronavirem, s covidem, tedy jak tomu říkají, ano? Ano. To, že poroste po létě úmrtnost, jsem tady minule s lítostí označil a předpověděl jako odložená úmrtí. Osob latentně náchylných v důsledku jiné nemoci, jsou to diabetici, kardiaci, astmatici, osoby s nižší imunitou a podobně. Jak je vidět, celkově testovaných osob je 9x více než těch relativně nemocných. Mám proto k tomu výhrady a otázky. Proč jsou z pozitivně testovaných 2/3 bezpříznakových, čili ty lidi nepoznají ani co, že mají nějakou nemoc. Proč jsou ti bezpříznakoví s pozitivním testem zahrnuti do nemocných? Po jaké době jsou tito lidé vypuštěni ze souboru nemocných? To jsou všechno nezodpovězené otázky, buď to na ministra zdravotnictví nebo krajskou hygienu a podobně. Ano, ale někdo by to mohl zodpovědět. Spochybňuji zcela oprávněně a po konzultaci s imunoložkou výsledky testování PCR, to jsou ty PCR testy, které jsou obvyklé. Jsou to zbytečné náklady a kšeft započatý již v roce 2015. Začal převodem 3,5 milionu dolarů z laboratoře v USA do Číny na pokyn jejich hlavního epidemiologa Fauciho, a to na pokračování výzkumu koronavirů. Protože jim to v Americe zakázali tento vývoj a to zkoumání dělat. Pokud ten virus unikl, k tomu se již nikdo nepřizná. Bylo to ve Wuhanu nebo Fort Detrix. Spochybňují i účinnost roušek. Dle laboratorních testů je jejich účinnost 40 až 90%, protože je tam boční nádech vzduchu. Ať je nosí, ale
kdo chce, co chce, ať se chrání, mě to nevadí. Jenom o tom podávám tyto informace. Aniž bych chtěl podceňovat nemoc samu, relevantní jsou proto pro mě pouze počty hospitalizovaných a zemřelých a konfrontují tuto nemoc, tuto epidemii, já říkám epidemii, konfrontují se chřipkou, která tady vždycky probíhala každý rok prostě. V roce 95-96 zemřelo, protože to byla velmi silná chřipková epidemie, tak zemřelo ve chřipkovém období 6 000 osob za 3 měsíce, 12.95 až únor 96. A v jiných letech, když se podíváte do statistiky, tak je to 1500 až 2,5 tisíce osob. V běžném roce zemře v České republice denně 340 osob a nyní je to s covidem 20 až 100, tak jak se to stupňovalo v posledních dnech. Čili z těch 340, tak tam nabíde 360, 80, možná 400. A většinou toho je ale i s nějakou předchozí nemocí, takže ono to nedojde do těch nejvyšších čísel. A glosoval jsem to na tom, na novinkách, ale mnoho lidem se to teda nelíbí, protože ta čísla zrovna nejsou příjemná. Aniž bych to podceňoval, tu nemoc, co jiného můžeme zatím vidět, než manipulaci s touto epidemií. Má to nesmírný vliv na ekonomiku státu i soukromníků a podniků, na život lidí, všeobecně prostě, tady se dostávají do jisté deprese. Přece jenom, ale má, jak na závěr tohoto glosu, přece jenom má nějaký plus. Přes moře nám poleze méně té verbeže a bude rychlejší promořenost obyvatelstva. Pokud není vakcina, není jiná verze než ta promořenost, prostě, aby jsme se toho zbavili. Ale nevypadá to na tak rychlé ukončení té epidemie. Takže to je Láďo, k těm pár číslům. Já bych k tomu jenom dodal pár informací ještě. Za prvé, já věřím, co se týče toho koronaviru, COVID-19, tak věřím především odborníkům, to znamená lékařům, virologům. A podle mého názoru je jedna z nejlepších virologek u nás vůbec, která se tím zabývá po celá léta, paní doktorka Soňa Peková. A ta nám tady jasně do éteru řekla, když tady byla v rádiu, že na koronavirus COVID-19 není možné vytvořit vakcínu, protože on velice rychle mutuje. Mutuje. To znamená, že jestliže se vytvoří vakcína s předpokladem počítačovou počítačovou předpovědí, jak se může vyvíjet ten COVID, tak stejně 13, víc jak 13% se netrefí. To znamená, jenom ze 13%, podobně jako u chřipky, se trefí do toho předpovědi té mutace. Ten zbytek mutuje jinak, než ta počítačová předpověď, v podstatě ten model je, a ta vakcína je zcela neúčinná a zbytečná. Navíc nikdo neví, co ta vakcína, co v ní je a co s námi v těle udělá. Paní doktorka Peková, a znova opakuju, Karle, já jí věřím opravdu jenom odborníkům, které jsem tady měl, tak ta říkala, že ona osobně se očkovat vakcínou proti koronaviru COVID-19 nenechá. A kdyby to zákonem zařídili, a k tomu se dostaneme, tak ona, že by uvažovala o emigraci do země, kde ten zákon takový nebude. Tak to je jenom k tomu COVIDu. Tak já se dostanu k té manipulaci také a teď jsem si právě vzpomněl na to, že přesně s tou mutací se podobná situace byla u chřipky asi před 2 nebo 3 lety, kdy v podstatě oni mohli tu vakcínu vyhodit.
protože ji nakoupili s tím předstihem ty mutace a ono k tomu nedošlo. A já se ještě vracím tady k tomu mojemu informativnímu o těch, proč je tolik pozitivně testovaných, ale nemají příznaky. No, protože, jak jsem se dozvěděl, tak je více jak 10 nemocí těch koronavirových, ano, těch SARS. Ono jich je víc, ano. Je jich podstatně víc jak 10. Ano. A ty testovací tyčinky právě, nebo ten test PCR, reagují na více těch virů, ano, nejenom na ten koronavirus. A proto je tolika lidí, kteří nemají příznak. A to je bohužel ta smůla tohodle toho, že se spolehá, nebo že ta vláda nebo to ministerstvo zdravotnictví zakládá si na celkově na tom testování, které já považuji tím pádem, když jsem se toto dozvěděl, jako za nespolehlivé nebo zavádějící. Ano? Já jsem se paní doktorky Pekové ptal právě při té PCR, můžeme to říkat českým hláskováním, metodou, a ona skutečně říkala, že to je založeno na tom, že se seberou z toho nosu úplně až, já nevím, u té přepážky nahoře se sliznice. Všechny viry, které tam jsou, a pak se kultivuje ten COVID-19. A právě podle té kultivace tohoto covidu se zjistí, jestli ten člověk je nakažený nebo ne. Ale v první chvíli, proto to trvá, když se někdo, a to mám potvrzené od lidí, kteří to podsoupili, že to trvá 4 až 5 dní, než jim ohlásí výsledek. Ale opravdu těch virů máme v sobě strašně moc. Vemte si, že 98% populace ve světě má v sobě latentní vir herpes. Ano. Česky řečeno opar. Je to virus, je latentní a jenom někdy, když je oslabená imunita, tak ten virus jako začne řádit a ty opary se udělají. Tento virus, podobně jako virus chřipky nebo virus, který způsobuje rýmu, tu hnudličku, jakou mají děti, tak toto všechno tam máme. A teď se jedná o to, jakým způsobem je ta kultivace, Karle, jakým způsobem je... Ten test to nedokáže rozlišit. Ten test to nedokáže rozlišit, tam se musí dělat ta kultivace. A proto už mají někde jinde, zaprvé, já jsem proti tomu testu a nenechal bych se takhle testovat tou tyčinkou do mozku, určitě ne. Ale dokonce teď jsem četl, a to se ptám, co na to říkáš, že by se to dalo už dělat ze slin, protože i v těch slinách je to taky výjdou ze sliznice, a nebo dokonce z krve. A jak jsem se dočetl, tak v Rakousku už stačí kloktat určitou látku, hluboko kloktat, vyplivnout ji, a podle toho oni potom poznají v těch laboratořích, jestli ten člověk je infikovaný. Tak takhle k těm testům. Já tě trošku jako přeruším. Tohleto já jsem uváděl určitá statistická čísla kolem toho. A jak jsem uvedl v úvodu, tak já bych se nerad jako do odborné části o tom pouštěl, protože nemám oprávnění k tomu, abych tady diskutoval o tom. Já Čili taky ne, ale tohleto jsem se dozvěděl. Předvedl, tak to byla čísla, která se k tomu vztahují, a co nám z toho tedy vyplývá. To, že je to nespolehlivé testování, že zemřou lidi, kteří jsou latentně nemocní nebo nejsou, jsou i skutečně nemocní jinak a zemřou tedy s tím koronavirem. Mm-hmm. To je skutečnost. A že zemře 340 lidí každý den v České republice, když podělíme 10 milionů, děleno 80 lety dožití, děleno 365 za dny, že? Takže denně dostaneme těch 342. A k tomu přibyde teda ještě těch 20, 30, 40
na tu koronu, ale většinou ještě by zemřeli taky na něco jiného. Ať se to komu líbí nebo nelíbí, bohužel je to statistika. A statistika je přesný součet nepřesných čísel, jak jsme kdysi říkávali, nebo jak nás učili. Takže přejdeme, jestli můžu, přejdeme proto k ekonomice a k našemu hospodářskému vývoji, protože víc než COVID mě znepokojuje jeho následky na ekonomice i s dopadem na občany této republiky, ale i Evropy. Cirka před 2 měsíci byl jsem tady někdy na začátku září u tebe přímo, jsem řekl, že nechci být poslem špatných zpráv. Nechtěl bych to být ani dneska, ale co s tím naděláte, bohužel. Takže místo 5 až 10% poklesu hrubého domácího produktu, ten je kolem 5 000 miliard, čili 5 bilionů. Očekávám tedy ten propad větší než 10%, možná 15. Uvidíme. Pokles hrubého domácího produktu za letošní rok s pokračováním ještě v příštím roce. Tohle to neskončí letos. S tím spojenou ztrátu cirka 1 bilion až 1,2 bilionu korun na všem. To, co to generuje, je hrubý domácí produkt, ten bude tedy o to oslabeno těch 500, 600, 700 miliard. Z toho vyplývá zisk osob i podniků, daně, nekryté dotace státního rozpočtu. Toto všecko prostě zahrnuje, dejme tomu, těch 1,2 a něco bilionu korun. A bude to pokračovat pravděpodobně, se vší pravděpodobností ještě příští rok. Přinese to další krachy firem a s tím spojený růst nezaměstnanosti. Počítám ze současných kolem těch 3% a to považuji za převážně práce se štítícího obyvatelstva, jak se kdysi ve sociologii učilo, až na 8 až 10%, to je na dvojnásobek až trojnásobek současného stavu. Podotýkám, že do 1. listopadu je 700 tisíc v současné době nezaměstnaných placeno ze státního rozpočtu, ale co potom, co s nima potom? Ty lidi nemůže nechat ta vláda na ulici nebo bez příjmu, protože to by byla revoluce na to tata. Proto dělá to, co dělá. 200 tisíc samoživitelek tady máme. Letošní rok už se tedy nějak překlepe a doklepá s tím, co je. Něco ještě někteří lidé mají našetřeno, někteří ne, a tím se musí pomoct. Já osobně bych byl proto, aby se pomáhal ze zdola skutečně těm, kteří přišli o práci, kteří přišli o zaměstnání, nemají vazby, nemají jiné důchody nebo jiné příjmy, takže z toho spodku. A pochopitelně, že to přinese i další nárůst státního dluhu, cirka o 400 miliard letos. S čímž se počítá? Je skutečností, že za Babišovy vlády v posledních 2-3 letech klesal státní dluh o nějaké miliardy, ale čili tam bylo kolem 1,5, 1,6 bilionů státní dluh, což bylo totéž, co je státní rozpočet náš, ano, aby se to nepletlo. A zatím se počítá s 2 bilionama toho dluhu pro letošní rok. Ten ale nikoho z vlády trápit nebude. Tak žijí na dluh téměř všechny státy a ty z jižní Evropy ještě hůř, ty mají třeba 130, 140, 150% hrubého domácího produktu. Amerika nevím, kolik má státní rozpočet, ale má 22 bilionů dolarů státní dluh. Takže tohleto tedy očekávám, že v tom příštím roce, že to bude pokračovat, pokračovat koncentrace kapitálu. To je zákonitý jev všech krizí. Po konci všech krizí vždycky došlo ke koncentraci kapitálu toho monopolního kapitalismu. Bohužel bude tady ty peníze, které se tam nalévají v současné době a které určitě neskončí teďka 1. listopadu,
ale bude muset pokračovat ještě to dál. Takže způsobí inflaci. Co to je? To jsou peníze, které jsou prostě natištěné, nikým nekryté, ničím nekryté, nemají za sebou v podstatě ty výrobky. Proti určité množství, já nevím, 100 koruně, 1000 koruně, musíte mít vyprodukovaný buď to nějakou hmotu nebo nějakou službu. A to bohužel se neděje. Více jak polovina, 60% pracujících lidí působí ve službách. To se totálně změnilo od 90. roku. Změnilo se to s restrukturalizací průmyslu, respektive hospodářství, což je pochopitelné tenkrát, že od toho těžkého průmyslu, že jsme částečně ustoupili, ale ta většina lidí se zaměstnala proti tomu právě ve službách, v různých službách, to je nepodstatné, jaký, ať to jsou cestovní kanceláře, ať je to kadeřnictví, ať je to, nevím, jakékoliv manuální služby. Takže protože tyto jsou do značné míry postradatelné, tyto služby, já nemusím vyjet, nemusím být na dovolenou, nemusím se nechat ostříhat, ale ostříhám se doma třeba pro mě za mě, dopadne krize především na tuto skupinu občanů. Budou tu ale jiné nevyčíslitelné ztráty, například na psychice, depresích, dokonce hladu obyvatelstva, který se bude muset zažehnávat. A to všechno způsobí inflace. A inflaci, celý tento stav. Takže já nejsem nějak jako optimisticky naladěn na to, co v letošním koncem roku ještě, anebo v příštím roce nás očekává. Znehodnotí nám to pochopitelně naše úspory a to bude dosti, nechci ani procento hádat, o kolik to dělá, o kolik to by vysvětli, mělo být. Vysvětli, Karle, jako ekonom, co to bude mít praktický dopad inflace na kupní sílu nás, obyvatel. Takhle, dokud chodí to tak, prostě je tady určité, je tady, tak jak jsem říkal, je tady 1000 korun, za 1000 korun je tady nějaká hmota, je to už jedno, jestli je to chleba, nebo je to zámek, nebo je to něco jiného, prostě hlavně ty potraviny mě zajímají, že? Protože jako každého, aby jsme se měli co najíst vůbec. Takže proti tomu vyrobenému, co dostalo 1000 korun hodnotu do sebe, tu cenu tedy, tak by tady mělo být jenom 1000 korun v oběhu, nebo tedy dneska už se hodně platí, že jo, bankovníma převodama, kartama a podobně. Dostanu se k tomu. Ale tím, že se tady nalije do hospodářství další miliardy korun, 100 miliardy korun, tak proti tomu není ta hmota. No co se stane? Pochopitelně všichni obchodníci za to budou chtít víc, protože ta kupní síla tady bude. Ta kupní síla ovšem není tou pravou nebo není tou čistou kupní sílou. To je inflační, ta kupní síla. A to bohužel nás postihne. Já nevidím nic jiného. Jak se to dělá ve světě? Prostě udělá se měnová reforma, že? A ta byla vždycky po válce dvakrát dokonce. V 46. a ve 53. roce. Jo, takže a řada států s tím prošla už. Takže to je bohužel, to je to nejnepříjemnější na tom, že to zahýbe hospodářstvím. Já jsem, co to způsobuje? Já jsem v minulé relaci, kterou jsem měl, tak jsem se zabýval zdrojem a rozvoje pro západní svět. A ty zdroje rozvoje končí. Jestli víš, tak jsem říkal, ty zdroje rozvoje to je voda, půda, kovy, energie a pracovní síla. A proto se ten západ tak žene na to Rusko, protože tam vidí ty zdroje všeho tohodle toho. A to se nedaří, takže po 30 letech pochopitelně došlo k tomu, že
A teď já to vidím tak, že ta krize, která vždy po určité době přijde na to, na ten kapitalistický svět, na ten monopolně kapitalistický svět, takže v podstatě byla touto krizi epidemickou přikryta. Já bych ještě jenom názorně řekl, co znamená teda vyšší míra inflace. Všichni jsme jistě zaznamenali, že nám postupně od letošního jara stoupají ceny, když jdeme nakoupit. Ať už se jedná o zeleninu, ať už se jedná o maso, ať už se jedná o průmyslové zboží a ať už se jedná o jakoukoliv komoditu. Tím, že se tisknou stále, a oni se nejenom tisknou, ale přidávají se virtuální nuly, tak jestli se leje do ekonomiky stále více a více peněz, tak samozřejmě ty ceny polezou řádově nahoru. Ale na čem je, Karle, a to je, jestli jako ekonom mi dáš za pravdu, co je na té inflaci nejhoršího? No samozřejmě, že růst cen je kompenzován vládami růstem mest a příjmů. Ale vždycky se rozevírají nůžky. Vždycky ten růst cen je mnohem vyšší než růst mest a příjmů, protože potřebuje vláda, když je inflace, stahovat peníze od lidí. A tak se nám může stát, že jestliže teďka kupujeme, já nevím, vymyslím si, máslo za 25 korun, takže za něj budeme taky možná v příštím roce dávat 50 korun. Ale to už tady je, to jsou tyhle ty pohyby, které jsou, ale to se bude týkat většiny potravin, tohleto, protože jíst se musí, na dovolenou jet nemusím, takže tam to tak asi nepůjde rychle, ale na potravinách já počítám, že to bude nejvíc, tohleto. A další věc, Karle, a to se ten taky chci zeptat. Pamatujeme si na poslední krizi 2009-2008. Začala ve Spojených státech prasknutím bubliny hypotékového trhu. A co následovalo? Lavinovitě se to řítilo po celém světě, zasáhlo to i Českou republiku. Byť pravda v té době nás to nezasáhlo ještě tak hodně, ale... No protože jsme měli svoji měnu. Přesně tak, protože jsme měli svoje korunu. Ale chci se tě zeptat, nemůžeme počítat taky s tím, že jakmile začne něco podobného na bankovním sektoru, začnou krachovat banky, takže lidi budou mít strach o své úspory, o své peníze v těch bankách a udělají útok na ty banky a oni přestanou najednou ty peníze z těch bankomatů a výběrů vydávat. Tak Láďo, já to tady mám. Tak povídej. Někde na konci, také jako jak se z toho dostat máme, takže na konci právě připomínám Řecko a jejich banky, když zastavili, ale to mě nepředbíhejme, protože to je celé jedno téma. Tak začni s ním, začni s ním, protože to je velice důležité téma, protože to čeká všechny nás, který a většina z nás musí mít u banky účet, protože třeba nám důchodcům tam chodí důchod. Tak já to mám u toho, jak jsme manipulováni, ano, jak jsme zgeštaltováni a zařazení do procesu společenského vývoje, to je konzumní společnosti a stává se nás stádo. Poslední jsem vysvětloval význam slova obžerství. Pamatuješ na ano, to, že... Ano, pamatuju. No, tak, tak. A teďka tady mám jako příklad toho stádovitosti. Měli jsme peníze. Teď nabídli nám platební karty, jak je to krásné, jak se bude dobře s tím a rychle platit. Máme mobily, i mobilama se dneska nechá platit. No a určitě nám nabídnou to, jak se bude krásně platit čipama. Já když jsem to slyšel měl jsem kamaráda takového staršího, kterým skutečně něco věděl, jmenoval se Miroslav Dolejší, řada lidí ho zná. Bohužel už není mezi námi. Když mi o čipech kdysi vykládal před 25 lety, tak jsem jaksi kroutil věřícně hlavou nad tím. Nicméně ty čipy skutečně už byly
zavedený v určité nebo v jisté švédské firmě pro různé otvírání dveří a manipulací a s počítačem a tak dále. Takže takhle se dostáváme k tomu, k ty manipulaci naší, k ty populace. Povinné přemýšlí o tom, že bude povinná vakcinace a budeme mít jisté výhody. Kašlu jim na to. Jo. A ta vakcinace ještě s genetickou úpravou, že by měla být dokonce taková, jako jsou náplasti. Ano, ta vakcinace. Krásně, nic vás to nebude stát. No ale, že to bude genetická úprava, to už nikdo neřekne. Další příklad toho, té manipulace stádovitosti, to je příklad, jsou kamery. Podívejte se na to, všude, kde jsme, tak nás mobily chytějí. Všude, kde jsme, jsou kamery po městě. Ano. Všude, kde cokoliv děláme na počítači, máte tam cookies. Teď další sledování je na e-roušce, že jo? Jak vyplavalo na světlo, jsme sledováni všude i tímto programem. Odmítl jsem se tam zaregistrovat. Já. Tak. Čili kdykoliv nám zapnou típec, vypnou síť i banky se všemi důsledky, jakože to dávám jako alternativu, ale nikoliv nemožnou, protože řecké banky, to je už realita, která proběhla, já nevím, před 5 lety nebo kdy. A kdy kyperské banky. Řecké, ale i kyperské banky to i udělali. Kyperské, ano. Čili nedostaneme se potom ke svým penězům, protože budou pochopitelně chtít mít kontrolu nad tím. A to, jak říkám, to je fašismus a vysvětlují celou tu manipulaci, vysvětlují to na náměstích i v tisku. A už si to ode mě také slyšel, čím je charakteristický fašismus. Je to vláda korporátů, je to centralizace moci, je to byrokracie, je to diktatura úřadů a jediný, co mi tam zatím schází, je Führer. Ale ten Führer, podle mýho, v podstatě zastupuje, to byla jediná osoba na té pyramidě. Ale v současné době to zastupuje do horizontální polohy, je to převrácené, a zastupuje to Evropská komise. Ano, kolektivní orgán. Takže namísto jednoho Führera kolektivní orgán. Ano. Samozřejmě. A ostatní všechno sedí tohleto. Vláďo, já jsem přeskočil určitou pasáž tady. Tak se na ní pust. Takže já jsem se chtěl ještě k tomuhle tomu, že to je tedy k zakrytí světové hospodářské krize, ale také k zakrytí ten virus, že se hodí, ano. Vysloveně, ale že se také hodí k zakrytí politické krize Evropské unie, protože ta tady taky je. To je úplně jasné. Tak východisko, teďka čistě východisko z té krize bude mnohem horší, než jsem předpokládal, protože ta přišla ta druhá vlna, kterou taky jsem čekal, s dopadem na celou tu společnost a potáhne se minimálně ještě příštím roce, protože promoření není tak rychle, jak to je. Představte si, že když nad tím 100 000 lidí, to je 1% obyvatelstva. Když potkám 100 lidí, tak jenom jeden to měl. Je otázka, jak dalece, jo, tady mám další poznámku, jestli novelizovat zákony nebo čím. Čili čím menší nemocnost na COVID je, tím delší doba bude s rouškama. Jo? A dovedete si představit, tímto tempem se promořovat do příštího roku. Ještě do nějakých 3 milionů, 4 milionů, než se to zarazí. Je otázka, jak dalece novelizovat zákony. Jsou potřeba nové zákony, ale v krizové době na ně šahat co nejmín, bych doporučil. Mám tady otázky ještě toho superhrubá mzda, co na to říkám. No, superhrubá mzda, kterou chtějí zrušit, to není nic proti ničemu. To jsou kosmetické úpravy. Podle toho, jaké udělám procento nakonec toho zdanění, takový budu mít. Je ovšem, já jako ekonom
nejsem proti super hrubé mzdě, protože nechť všichni vědí, jaké jsou náklady práce. A to z čisté mzdy to nezjistím. Já bych některé ty daňové zákony upravil a především zrušit dohody o dvojím zdanění, aby nás tady nemohli vysávat zahraniční společnosti a vyvážet si zisk bez toho. Vyvezou si kolem 400 miliard korun ročně čistého zisku na úhradu své matky. Jak to? Jo, čili o těch 400 miliard, kdyby jsme měli tady víc, aspoň 200, kdyby jsme jim to skásli na polovinu, tak máme zaplácnutý potřeby běžného hospodářství, včetně investic. Takže tohleto, zrušit patologický zákon o exekucích, aby jsme pomohli lidem. Nastavit sektorovou daň, to jsme kdysi měli, byla to obratová daň, a právě tím bychom zamezili vývoz kapitálu. No proč nezdanit banky, které si vyvážejí kolem 80 miliard ročně 50%? Proč nezdanit 50 miliard, 70 miliard těch vývozů, těch Globus, Tesco? Řetězců. Potravinových řetězců, ano. A nebo jen ne potravinových, ale vůbec těch řetězců, těch nadnárodních korporačních řetězců. Ano, ano. Prostě tyhle ty... jsem proti vývozu kapitálu naprosto tvrdě prostě. Jo. Ale tady se ještě... Já s tím naprosto souhlasím. Ještě, Vláďo, tady mám jednu poznámku. No. Diskutuje se o tom, že by se dala paušální částka, protože tady bude nezaměstnanost, jo? Nutně prostě. A že by se dala, uvažovali o tom už asi před 2-3 lety, jsem to zachytil, že by se vyplácela všem lidem prostě třeba 4 tisíce jako základ. A buď to půjde dělat, nebo nepůjde dělat, to bude třeba mít míň, ale nicméně by dostali. To je velice škodlivý důsledky na morálku a na pracovní retoriku lidí, prostě pracovní ty zvyklosti, které máme, ano, musíme vstávat, musíme vstávat, musíme něco dělat, aby jsme měli. Čili to, co je navrhované jako paušální částka, naprosto odsuzuju. Tady mám Karle, ještě další. Musím si říct ale na paškál i opozici. Kritika opozice. Karle, vydrž no. Chvilku. K tomuhle tomu ti musím říct pár informací ještě. Tak zaprvé, tomu se říká nepodmíněný příjem. Ano. A vypočítali podle naší ekonomické možnosti před 2 lety, to vypočítali dva mladí ekonomové a sociologové, jména jsem zapomněl, myslím, že jsem měl Kafka, ale zapomněl jsem tam jména, neberte mě za slovo, a vypočítali podle ekonomické situace České republiky, že tento nepodmíněný příjem by mohl činit 6600 korun měsíčně. 6600 korun měsíčně maximálně. Ale pozor, tento nepodmíněný příjem, to je podvod. On by totiž byl vyplácen od narození až do smrti. Nedostal by člověk žádnou nemocenskou, nedostal by žádnou náhradu za dovolenou, nedostal by žádný důchod, nedostal by žádné dávky sociální, třeba dávky v hmotné nouzi, nic. Zkrátka 6600 a šmitec. Toto se už zkušebně udělalo, Karle, ve Finsku a v Norsku, a neosvědčilo se to a po Finové dokonce po 3/4 roku to zrušili, Norové po roku, protože zjistili, že navíc, oni si s tím mysleli, že s tím pobídnou lidi, aby brali práci i méně kvalifikovanou a méně finančně odhodnocenou, aby zvýšili zaměstnanost, a tenhle ten nepodmíněný příjem, který tam byl mnohem vyšší než u nás, tak měl přesně opačný efekt. Lidi, kteří to dostávali a měli málo placenou práci, tak do té práce přestali chodit a osekali na dřeň až na kost, osekali své výdaje. To znamená, že například přestali
brát ze systému elektřinu a plyn. Jo? A dělali si tam svíčky a topili dřevem, když někde. Bylo to přesně, to šlo kontraproduktivně. Proto já varuji před všemi šílenci, kteří by chtěli podporovat nepodmíněný příjem, protože by na tom vydělal stát ohromné peníze a proto to vůbec ten nový světový řád vymyslel a navrhl. No, proto já mám tady velice škodlivé důsledky, že, to, že ano, by to mělo. Ano. Já prostě jsem jich popsal. Člověk je zvyklý, když musí pracovat, tak má nějaké návyky pracovní a to se úplně ztrácí tímhletím. Ano. Tak pokračuj dál. Takže já se dostanu k tomu, že tady mám tady poznámku kritika od pozice, že je za každou cenu. No ty mě štvou tak, že bych jim no, nebudu se vyjadřovat, mám to zakázané od dcery. Prostě když to sami navrhovali předtím a hlasitě hlásali by stůl na Karlově mostě, jo? Ano. Jak udělali, tak pak to budou kritizovat, že co vláda udělala, neudělala. Prostě místo, aby, a já to cítím na těch pravičáckých vyjádřeních, ať už je to Fiala, Skopeček jako ekonom, jo? To jsou účelové kritiky, prostě, který bych jim rozbil. No. A tak dále. Takže aspoň, že v současné době prostě jsou přece jenom ticho. Protože to je asi zaskočilo. No, nejsou tak moc ticho. Už tady no. Paní Němcová, nová senátorka, prohlašuje, že teď nastal čas na to, aby se začalo uvažovat o schození nebo vyslovení nedůvěry vládě. V této době koronaviru a v této době krize chtějí ještě udělat vládní krizi ODSka. Paní. No jistě, já doufám, že prostě, ne že by se mi Babiš líbil, ale kdo by tam místo něj přišel. Přesně, že jo? Tak, pan Fiala, anebo Ivan Bartoš. Já bych to dojel tadyhle, ty glosy moje, které mám, ty témata. A já se vrátím k té větě, že tedy, no, to, že hlásali tedy, to jsem už teďka říkal. Ale mám tu ještě jeden odstavec takový a to je odstavec dotací. A to je obdoba toho, co jsme si řekli, říkali prvé o těch nekrytých penězích. Ano? Mm-hmm. Že to prostě v podstatě způsobuje inflaci tohleto. Takže, jak jsem zachytil, dotace Evropské unie mají takhle. 750 miliard euro připravuje Evropská komise, že rozdělí jednotlivým státům EU. Z těch 750 miliard má být 390 a 360 miliard. Jedno má být vratné, druhé má být nevratné, nevím, co je vyšší nebo a co je nižší a co je nevratné. Ale já tyto peníze protestují silně proti tomu a Babiš se tím chlubil, co dostal. A chlubil se s tím ještě včera v parlamentě. Kdo jste poslouchal parlament odpoledne, tak se s tím chlubil, ale nevím, protože tam šlo o vyšší částku a pravděpodobně o částku na celých to sedmiletý plánovací období Evropské unie. Ale já tyto peníze všechny dotační považuji ty, co se mají teďka přijít, za v podstatě obdobu Marshallova plánu po druhé světové válce. Je to vazalství, kterým se Babiš chlubí. Včera říkal, že vyjednal 942 miliard, ale korun. Jakých a na co mě to uteklo? Jsou to další nekryté peníze. Jak se ukazuje otevřená ekonomika, to vidím jako cestu do pekel. Takže další nekryté peníze, které způsobí inflaci. Tu inflaci, ta nejhorší, víme, čím byla, natištěnýma penízma po první světové válce, když Německo tisklo peníze. K čemu to vedlo, to také víme. Dotace v každém případě deformují trh a tržní hospodářství a podněcují korupci. Tak. Já jsem dělal ve státní správě 9 roků a
setkal jsem se právě i s evropskými dotacemi. Zpracovával jsem asi 3 a já garantuji všem, že jsou předražené. Od 25 do 30% jsou předražené a ta částka by byla levnější, kdyby jsme si to tady dělali za svý a nedeformovalo nám to trh. Jsme zglajšaltováni a zařazeni, jak jsem říkal, do procesu společenského vývoje. Připojili jsme se k světovému odmítání sociální spravedlnosti a k přijetí globální polarizace neuvěřitelné míry bohatství na jedné straně a chudoby na straně druhé. To je to, co se počítá, že 1% nejbohatších vlastní 90, nevím kolik, 5% majetku všeho. No 98 takže, dokonce jsem četl. 99, že jo? 8. 8%. Takže to je ta koncentrace kapitálu, která nesmírně akceleruje od 60. 70. let prostě a které je potřeba zatnout típec. Protože statisticky, když si vezmeme, já mám starší tabulku takovou, kde klasicky rozvrstvení příjmu obyvatelstva třeba po 10 tisících, 10, 20, 30, 40 tvoří klasickou Gaussovu křivku. Je to části sinusoidy, ta vrchní část. A už v posledních před 10 lety, když jsem si to stáhnul z Ministerstva práce a sociálních věcí, tak to bylo jak velbloud. Dvouhrbý velbloud. A pochopitelně ta první část té sinusoidy, ta se posunula doleva a vznikla vpravo ve 100 000ových platech taková malý další hrb, který to mělo, ano. Takže proto říkám dvouhrbý, ale ne stejné výše. A ukazuje se na tomto, že nám v podstatě to, co je ten proces celého západu, že nám mizí střední třída a chudne střední třída. A to je, ta střední třída právě je nejproduktivnější pro to hospodářství. A to bohužel má tragické následky. A je to celosvětový problém. Celosvětový trend, jistě. Ano. Jo. Jinak, jestli jsi skončil tak na ilustraci toho, jakým způsobem se využívají evropské dotace, z osobní zkušenosti. Tehdy se dělala ve městě, kde jsem působil a byl jsem ve výběrové komisi, teda v té hodnotící komisi, tak se dostala evropská dotace, možnost evropské dotace na stavbu Tarasové zítky, to znamená do svahu, který sjížděl, tak aby se postavila ta obraná zeď, aby to nesjíždělo na tu komunikaci. A stalo to 6 milionů. A byl jsi u toho? Ano. A já jsem, ano, stálo to 6 milionů. Já jsem si zašel za českou firmou stavební a oni mi řekli, že tuto stejnou Tarasovou zítku za 6 milionů korun z evropské dotace postaví za 800 tisíc korun plus nějaké ty více práce a v to celkem za 1 200 000 korun. Takže tady vidíme, jaká korupce a svinstvo jsou evropské dotace. Protože z těch 6 milionů korun nám Evropská unie dala jenom 4 miliony korun a 2 miliony korun muselo doplatit jako spolupodílník město. Kdyby jsme si objednali tu firmu bez evropské dotace, tak jsme 800 tisíc ušetřili. Tehdy, Karle, já nevím, jestli jsi tam ještě byl, se mi to podařilo zvrátit a tu Tarasovou zítku stavěla jedna místní firma opravdu za ten 1 158 000 korun nakonec. Já teďka budu ještě trošku všeobecně mluvit. Je to asi tak prostě, že na těch dotacích prostě se napakuje kde kdo. Projektní firma, auditorská firma a tak dále prostě a vždycky se tam něco přihodí k tomu, ano. Tak proto těch 25 až 30% nákladů, které by to mělo, tak je tam navíc. Ano, možná i víc, ano.
A vždycky je tam spoluúčast toho města, tak, obce. Ale ono to je ještě trošku jinak s těma dotacema. Vy si to postavte, vy si na to vezměte úvěr banky naší, ano, ano, dáme, a my vám pak něco na to dáme. Možná. Možná. Ano, ano. Čili po ukončení veškerých prací a financování nám řeknou, dáme vám na to 60%. Takže takhle to chodí s tím. Takže to je to, co je, to, co je, vlastně to je lumpárna. Je to svinstvo. Já to říkám na rovinu. Evropské dotace jsou svinstvo. A zase řeknu osobní příklad. To bylo v době, kdy ještě byly poskytovány takzvané tvrdé dotace, tedy to znamená na infrastrukturu. Tak my jsme dostali dotaci samozřejmě ze spoluúčastí města na totální rekonstrukci několika ulic. A protože tam se oproti původnímu plánu zjistilo, že neexistovaly vůbec žádné plánky, jak byla původně ještě za první republiky položená elektrické kabely pod zemí, tak se museli udělat změna toho projektu, aby se ty kabely uložily tak, aby byly opravitelné. Evropská komise nebo nějaký evropský úřad oznámil, že jsme jako město se odchýlili od schváleného projektu a tudíž nám nejenom, že nezaplatí tu slibovanou dotaci, ale ještě jsme dostali jako město, i když jsme za to nemohlo to město, tak dostalo pokutu od Evropské unie. Tak takhle to taky chodí. Tak a trošku jsme přeskákali různě tu moji koncepci toho pokračovat od toho koronaviru přes ty důsledky jeho ekonomický až teda co s tím. Takže možná, že to dostalo takový méně ta struktura a ránu, ale to nevadí. Doufám, že posluchači si z toho vemou, co chtějí. Ale bylo to dynamické. Ano, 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 více než dynamické. Ale mohu, kdyby byla nějaké dotazy, jakože vždycky bývají, tak mohu zopakovat, co by je zajímalo. Ještě máme 5 minut, tak ještě řekni to, co jsi neřekl. Jestli tam máš něco. Já myslím, že takhle mám tady tu superhrubou mzdu, upravit daňové zákony tak, aby vyhovovaly naší republice, tady mám. To znamená vypustit třeba paragraf 4, to jsou osvobození, na které se týkají, myslím tím daňový zákon 586-92 sbírky v pozdějším. Paragrafy 31, 32, to jsou odpisy, tam udělat změnu. Paragraf 17 až 21, a to jsou daně, ano, tak tam udělat určitý úpravy. A ta úprava, která se mi líbí, to je ta s tou paušální částkou všem lidem, kteří o to požádají a budou mít, já nevím, do 1 000 000 korun příjmy, že? Tak, aby se ušetřilo, ne každýho prostě zdaňovat těma složitýma propočtama, ale aby zaplatil určitou částku a prostě tím to zvadlo. A tak to je tato věc, co se mi teda líbí na tomhle tom, že se to navrhuje, ale to hlavní, co je, tak vypovědět přílohy k tomu zákonu o zamezení dvojího zdanění. A na základě právě tohodle toho oni si vyvážejí tu svoji prebendu, ty svoje zisky ven. Dividendy. Ty dividendy ven. Ano. Takže tohle to vypovědět, celou tu přílohu té daňového zákona, tak, aby oni prostě si museli to danit tady. Jsou státy, které vysloveně požadují rekapitalizaci a reinvestici do toho, v tom státě, ve kterým je to vytvářené. Ano? Například Maďarsko nebo Polsko. A myslím Irák a podobně. Irán. Jo. Takže ty jsou rozumný a požadují, aby
to ti podnikatelé reinvestovali v tom státě. A to bohužel ne. Já, těch 400 miliard, to je úděsného něco, ten vývoz toho kapitálu od nás, těch zisků, že blít se zatím chce. A teď to spočítej, za ta léta, kolik je to peněz? Ona, co pak ta Schillerová je tak blbá, není. Je chytřejší než já, protože má zdroje informací. Ale proč oni to nenavrhnujou? To je přesně to, co plavou v tom proudu. No, protože jim to nedovolí Evropská komise. No. A protože oni přece musí poslušně poslouchat. Tak. Protože my nemáme, Karle, vlastní vládu s vlastním rozumem, ale loutky. Ale znova se musím zeptat, kdyby teď měla padnout Babišova vláda, pro boha, koho tam dát jinýho? Kdo by to vzal? Z toho mám hrůzu. Umíš si představit, že by tam byl premiérem Bartoš od Pirátů? No. Já teda ne. No, jistě. Raději. Ale to kdokoliv prostě, teď víme, co od toho roku 2000, co za nima bylo. No, právě. Ať to byl Nečas, ať to byl Topolánek, ať to byl Sobotka, že jo? Sobotka, ano, ano. No, tady opravdu naše vlády tady nebyly pro naše všechny lidi. Všechny na pankrát s nima. Na pankrát s nima, se všema. Po přestávce bych se tě zeptal ještě na mimo ekonomiku, na tvůj názor, na tu demonstraci v neděli. Protože na to mám určitý svůj názor, už jsem o tom tady hovořil a zajímal by mě tvůj názor. Ale to až po přestávce, Karle, protože dobře, my si teď dáme do 8:45 pauzu, pustíme si pár písniček a vážení přátelé, vy můžete už teď psát na pana inženýra Karla Janka dotazy na telefon, známý to telefon studia Beta 731 720 756 a od 8:45 můžete volat i přímo do vysílání. Takže teď si dáme, Karliku, tu čtvrtinku. Takže zůstaň připojen, já si tě tady jenom stlumím. Tak, tak. Máme po přestávce a já musím zavolat znova Karla Janka, protože o přestávce se stalo, že jemu vypadl Skype, takže zkusíme, jestli už mu to funguje. Jo, funguje. Tak, ano. Karle, už to funguje, už jo, se slyšíme. Taky na tom, setup boxu, nebo na kterým tom krámu tady. Tak, Karle, než dáme prostor vám, vážení posluchači, mě by zajímala ještě jedna otázka, kterou jsme neměli domluvenou, nicméně zajímá hodně, hodně našich posluchačů a mě taky. Karle, pan premiér Babiš, který ze začátku tvrdě odmítal euro, přijetí eura, teď začíná podléhat tlaku Evropské unie a začíná uvažovat o tom, že by Česká republika euro mohla přijmout. Co by to pro nás znamenalo? Já nejsem ekonom, ale vím o tom, že s Německem, nejsilnější ekonomikou Evropy, počínaje a třeba Slovenskem konče, tak po přijetí eura se tam pro občany, obyvatele, mnoho věcí poměrně hodně zdražilo. Co by znamenalo pro nás přijetí eura? To je otázka předtím, než dám prostor posluchačům. Tak asi takhle. To, že jsme si podrželi tu korunu, tak přece jenom můžeme s ní zacházet tak, aby vyhovovala struktuře našeho hospodářství a především, pokud se mluví o cizí měně nebo cizí valutě, tak aby korespondovala mohla ovlivňovat dovoz-vývoz. Když zlevním tu korunu pro z hlediska parity vůči euru, zlevním ji, takže já v podstatě umožním menší dovoz. Jasně, větší dovozy. Takže já si tím můžu korigovat zahraniční obchod celý, ano, tak abych, a v případě toho
dneška, kdy máme, já nevím kolik, 4/5 národního hospodářství, respektive národního produktu se vyváží a dováží, no tak to hraje velkou roli. To, co udělal Singer v podstatě před 3 lety, že, nebo 5 lety už, jo, nebo 4 lety, jako šéf-guvernér, tak to byla velká, velká zlodějina, ano. Kdy on podtrhl korunu o 2 koruny, aniž by musel. Nevím co, dodneska jsem se nedozvěděl proč, ale co to udělalo, tohleto. My jsme, a že to nemuselo se stát vůbec, my jsme měli vývoz 380 miliard korun a dovoz jsme měli 340 miliard, čili tady byl větší vývoz a tudíž nemuselo se tak podbízet, ano? Ano, ano. Tomu zahraničí. Takže on podtrhl korunu, doplatili jsme to my, ale zahraničí si na tom prostě vydělalo, no, že měl levnější zboží. A on na tom vydělal sám osobně taky. Ano, určitě. Takže byť jsem to tenkrát psal, tak se na to prostě pochopitelně, co jsem, že jo, nebralo zřetel. A to byla druhá zlodějina České národní banky. První zlodějina byl prodej těch 630 tun zlata. Tošovský. Tošovský, jasně, v 99. roce. A na tom jsme prodělali vůči loňskému roku, nebudu říkat letošku, kdy jsem to počítal, 35 miliard korun. Jo? To je strašný. Ano. Další? Nikdo ho nebeme uhubit. Nikdo ho, ano, za to dostal potom takovou trafiku v Evropské bance. Ve Švýcarsku, že jo. Ano. Takže to bylo první a druhý právě bylo toto, že těch 3,8 miliardy vývozu a 3,4 miliardy dovozu se nemuseli ty peníze, ta koruna inflovat. Ano. Čili nemusela prostě ta parita být z těch 25, kde to bylo, na těch 27 korun, ještě víc, dokonce 27,50, že jo. A teďka... Aby se pomohlo vývozu. No, a nebylo to potřeba. Nebylo. Teď je další věc ještě. Takže odpovídám zároveň i na tu tvoji otázku, co v momentě, kdy budeš mít tady euro, tak už neuděláš nic. A ještě další otázka tady. My bychom spadli do eurozóny a eurozóna má povinný takzvaný euroval. Takže veškerý dluhy eurozóny budou platit všechny státy, včetně nás. Ano, přesně tak. A tomu my se teď vyhýbáme a Slováci to musí platit. Ano. Takže jdeme na otázky posluchačů. Zdravím, pane Kapale. Dotaz na vašeho výborného hosta. Do kolika let předpokládá u nás měnovou reformu? Ptá se Radek Zimčík z Valmezu. No, ne do kolika let, ale až do převratu, až po převratu, protože někdo to bude muset pak udělat. No, myslíš si, že tady situace nahrává k nějakému převratu? Ne, bohužel ne. Mimochodem, Karle, teďka trošičku mimo ekonomické téma, a já hned potom se zase vrátím k dotazům. My jsme v neděli, minulý týden v neděli, viděli záznamy z té demonstrace proti rouškám a viděli jsme tam ten střet těch demonstrantů s policií a byly tam jasné záběry o tom, samozřejmě byly záběry, které tomu úplně nedokazovali, nicméně tam byly vyjádření, že policajti tam vyprovokovali ten střet. Jak ty se díváš na demonstrace tohoto typu, když není vůbec ani znám osoby, já už teda je teďka znám, ale oficiálně na těch osoby toho pořadatele jsem neznal. Tak jak ty se díváš? Já když vím, že když ty si pořádal... Já jsem pořádal také nějaké demonstrace. Ale byl jsi tam jako podepsán plným jménem přeci. Ano, ano, na tomhle tom dokonce prostě musí tam být adresa, musí tam být, když to přihlašuju demonstraci, tak je to na magistrátě, že existuje na to blanket,
Nechá se to poslat elektronicky, musí tam být, kdo to pořádá, jakým jménem, kolik tam bude lidí, kolik tam bude pořadatelů, telefon, takže potom dokonce před každou tou demonstrací mě kontaktoval důstojník Policie. Policie, kde se mnou probral ty některé věci prostě takže jestli to byl někdo, já vím, že to byla nějaká neznámá osoba, kdo to pořádal a zároveň teda prostě já vím, že tam byly na jedné straně ty ostraští raudís, že jo, z toho fotbalového klubu a na druhé straně se předpokládá, že prostě část té potyčky vyprodukovala policie sama. Policie taky. Máme tady telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, tady je Mirek východní Čechy. Já vás zdravím, pane Kapela, i zdravím vašeho hosta. Já teda jsem přišel k rádu malinko dvě, takže si nejsem jistý, jestli jste nahoru o tomto tématu nemluvili, ale chtěl bych se vašeho hosta zeptat na dvě věci. Zajímalo by mě, jestli je tomu měnová reforma, která byla u nás v Československu, myslím, že pokud si nějak vzpomínám, v 50. nějak v roce. 46 nějaký... a 53 1. června. Tak. Takže v tom 53. jestli dejme tomu naše republika nějakým způsobem se vyvázala z toho vlastně mezinárodního měnového fondu, jestli se nějakým způsobem, které jako se zbavili těch dluhů, které vlastně vznikly za první republiky. To by byl můj takový první dotaz. A druhý dotaz, dejme tomu, jestli by bylo možné vysvětlit, jak se tady dejme tomu naše vláda vlastně někdy si napůjčila, dejme tomu zhruba těch 500 miliard korun, jestli to má, dejme tomu vlastně opět tak jako napůjčovaný od toho mezinárodní měnového jako fondu, anebo teda odkud, nebo to jsou nějaký úsobe umělé jako vytvořený vnitřní jako peníze, to by mě dostanou tak, je to zajímalo. Takže moc krát děkuji za odpověď a večer. Na tu první otázku já nedokážu přesně odpovědět. Četl jsem o tom taky, ale přece jenom mi nezůstalo to vyvázání z toho měnového fondu. Já odpovím, já jsem o tom měl pořad a mám na to doklady jako materiály, takže povídej, já to potom doplním. Tak a ta druhá otázka byla... Od koho si to půjčovali, jestli od mezinárodního měnového fondu? Si peníze, půjčou si to, půjčují, nebo ale od koho? Si to... Od koho? Od České národní banky. To jsou to natištěné peníze, a respektive ne natištěné všechny. To jsou jedničky a nuly v počítačích. Takže tentokrát to Mezinárodní měnový fond nejede v této veliké půjčce, ale co se týče těch... Evropská centrální banka v té současné půjčce jede. V té, co jsme si půjčovali jako od Evropské unie, tak to je Evropská centrální banka. Tak a co se týče té druhé měnové reformy v roce 1953, tak to bylo měnová reforma po změně v 48. roce, po změně statutu Československa. A tehdy Československo oznámilo Mezinárodnímu měnovému fondu, že jednostranně vypovídá smlouvu o hospodářské pomoci Mezinárodního měnového fondu s tím, že se necítí vázáno platit dluhy, které nadělala vláda republiky, která měla jiné politické zaměření. Takže tím pádem to padlo, my jsme ten dluh nemuseli platit, Mezinárodní měnový fond na nás uvalil sankce, se kterých jsme si vůbec nic nedělali, z jednoho prostého důvodu, protože se celý náš průmysl a náš obchod orientoval na Sovětský svaz a na východ a tam Mezinárodní měnový fond v podstatě páky neměl. Takže my v roce 89, kdy do té doby jsme s Mezinárodním fondu smlouvu uzavřenou neměli, tak jsme se s velkou slávou do tohohle vyděračského a zločineckého spolku zase přihlásili. A okamžitě jsme se začali zadlužovat, protože v 90. roce, na konci 89. roku, Česká republika měla víc aktiv finančních nežli pasiv. Tak to ti můžu říct, měli jsme 7 miliard aktiv, respektive obchodní saldo bylo složený ze 7 miliard pohledávek
a 5 miliard závazků. Dolarů. Dolarech, ano, ano, ano. Takže jsme měli aktivní saldo. Ano, 2 miliardy aktivní saldo bylo. Tak. A podívejme se, dneska máme 2 biliony pasivní za 30 let. Tak. Tak, máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, pane Kapal. Já zdravím pana Janka, standardy z České Budějovice, a mám rychlovku. Mám takovou, teď má rozličnou knížku, která od pana Josefa Storeka, jmenuje se Manipulace a propaganda. Je to napsaný v 97. roce, ta knížka. Hmm. A píše se tam, že, a on to tam cituje, že pan Primula a pan Chlíbek v tom 97. roce, nebo rok předtím, když byl ten prasičí chřipka, tak začal prosazovat nosení roušek a veškerý tohle opatření, akorát mu do toho nevyšly média, který to celý takhle zpropagovali, tak se to nekonalo. Tak už v tom roce, když byla ta prasičí chřipka, tak už pan Primula a pan Chlíbek, který dneska neustále na mainstreamu to prosazuje, ty restrikce a opatření už chtěl zavést při té chřipce prasečí. A otázka na pana Janka, to byla mi informace, kolik by muselo, na jakou výši by museli vyhnat kurz koruny vůči euru, aby to bylo pro nás destruktivní úplně, pro úspory a tak dále. A pak jsem je ještě jedno, ale jo, a zaregistroval jsem ještě navíc, že stoupá cena zlata. Je teď v téhle době výhodný investovat do zlata, do čistého zlata, fyzického zlata, ne certifikátu. A jinak vám děkuji, pánové, za pěkný pořad a budu poslouchat na skle. Nejdřív to zlato, ano. Tady se v tom roce 99 prodávalo zlato za 333 dolarů za unci, to znamená 31 gramů zlata. A v loňském, předloňském roce to dělalo 1300 až 1500 dolarů za tu unci, čili stouplo to pětkrát zhruba, čtyřikrát, pětkrát, jo. A to je z toho, co jsem spočítal asi před 3 lety, 2 lety, tu ztrátu těch 35 miliard korun, ztrátu z toho prodeje, ano. Tedy by se to nechalo tady, tak máme o to víc. O těch 35 miliard. Teďka další. To vám nikdo nepoví. Ta další otázka byla, nakolik by byla ta parita ty koruny, že jo, znehodnocená. Mm-hmm. To nikdo ne... Asi to jsou čísla, která si mohou tahat z palce, protože je to otázka vůči tomu, jak dalece to postihne západní Evropu. Jestli to postihne všechny stejně, tak by to mohlo zůstat na stejné úrovni, ale ono to nebude. A kdo bude trpět tím víc, míň v hospodářství, či komu se zhroutí víc, kdo bude mít menší ten produkt, hrubý domácí produkt. To těžko vám něco řeknu k tomu. To jsou odhady jenom. Jestli to budu počítat vůči Švýcarsku, nebo jestli to budu počítat vůči Německu. Ne, otázka zněla, Karle. Nebo nějaký půl toho eura se udělá. Otázka zněla jinak. Otázka zněla, nakolik můžou vyšroubovat cenu eura za naše eura, koruny, ano. aby to naši ekonomiku položilo, naše hospodářství položilo. Co to ovlivňuje a nakolik to by mohli vyšroubovat? No, vzhledem k tomu, že máme, já nevím, jak jsem říkal, 3,4 bilionu, to znamená nějaké 2/3 jsou hospodářství závislé na vývoze, no tak to je velice rychle. Já nevím, 30 korun, 35 korun, nedokážu odhadnout. Nedokážu, prostě nejsem natolik finančně informován. Co by to položilo korunu a je otázka, jaká manipulace s tím bude udělaná, aby nás dohnali třeba k tomu euru taky. Tak a druhá otázka, jak vidíš vývoj, jestli pan Pil se ptal, jestli je teďka výhodné, když pomalu lize cena zlata nahoru, jestli je výhodné do zlata investovat. Já jenom dodám, že já nejsem ekonom, ale četl jsem o tom, že se počítá v následujících letech, že zlato poroste velmi, velmi rychle. Cena zlata. Byť
je na vysoký úrovni. To znamená, já dokonce jsem četl někde nebo zachytil jsem zprávu, že se prodávalo někde na burze za 1800 dolarů za to. Ale jestli nebude krytý zboží, respektive měna nebude krytá prací. Ano, ano, výrobou. Výrobou, tak pochopitelně půjde cena zlata ještě nahoru. Takže... Protože cena zlata je mírou hodnot. Takže v podstatě se ještě stále vyplatí uložit peníze do zlata. Já bych si myslel, nejsem ale finančník, to prostě jsou jako daleko povolanější na toto, kteří se zabývají vysloveně prostě bankovníma operacemi. Jasný, jasný. Další dotaz tady mám. Jenom odhaduji to, že v současné době, jak to vypadá a podle toho, jak se ještě projeví ta destrukce toho hospodářství na základě té nemocnosti, respektive na základě těch pobídek, to znamená těch inflačních peněz, jak se vyvine dál ta situace v příštím roce, tak co můžete očekávat? Jinýho než teda to, že ta zlato by šlo nahoru ještě. Já když jsem se ze zájmu, protože já žádný peníze nemám, ale když jsem se o to zajímal, tak v podstatě bylo, tak jsem si něco o tom četl, že dneska je, a říkal o tom i ekonom Martin Kunštek, jestli ho znáš, Karle. Ano, jistě znám, ano. Tak ten mi tehdy říkal, že samozřejmě nejlépe je uložit peníze do zlata nebo stříbra, protože obě dvě tyto komodity budou mít trvalou hodnotu. A potvrdili mi to i pánové z tehdejší zemské domobrany, když jsme se tady bavili o knížce Přežít nebo zemřít, v případě, kdyby nastala nějaká vošklivá situace, tak zlatem se dá, za zlato se dá koupit i potrava a všechno. Za peníze ne. A druhá komodita jsou pozemky, protože pozemky jsou stále vzácnější, ubývá jich a tak uložené peníze do pozemků se v podstatě tu hodnotu nestrácejí na rozdíl od peněz uložených v bance. To je, jak jsem říkal, těch pět komodit. Voda, půda, ano, že? Ano, ano. No. Tak máme tady další telefonát. Do letoška, do té krize, bych řekl, že nekupovat, jo? Ale od té krize si myslím kupovat. Ano. Asi takhle. Tak máme další telefonát. Dobrý večer. Dobrý večer, tady Vratislav. Zdravím vás ve studiu i pana Malečíka. Aktuální informace. Teď k nynějšímu datu je unce zlata za 1905 dolarů. No, k dnešnímu datu. A pokládají, že vyletí až na 3000. Ano, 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 já jsem četl, že polezí nahoru zlato. Ano, máte pravdu, četl jsem to. Koresponduje to. Jak jsem říkal, těch 1800, tak to byla poslední ještě, já nevím, půl roku stará možná informace, těch 1800. Můžete si to na webu zlato.cz. Ano, ano, děkujeme. Prosím, pěkný večer, nashledanou. Já jenom ještě dodám jednu věc, co jsem se dočetl, že každý den se schází největší bankéři od Rothschildů v londýnském City a každý den stanovují kurz a cenu zlata, jako hybnou cenu světové ekonomiky. Takže vidíme, odkud fouká ten vítr, Karle, jo? Tak ano, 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 jistě. No tak dolar to už jsou zelený papírky, jenom, že jo? Který zinflaovali za posledních let o 6000%. Strašný, ano. Jo, takže to je prostě skutečně už jenom to. A přitom je to světové platidlo, na který se má spoléhat. A rezervní světová měna. A rezervní, ano. Takže ještě k tomu zlatu. V podstatě všechny státy, Amerika, Rusko, Čína, Japonsko, všechny
si vytvářejí další zlatý rezervy. Ano. Největší v loňském roce, v roce 2019, byl největším nákupcem zlata Ruská federace, druhá byla Čína. A myslím, že na čtvrtém místě byla Indie. To znamená státy BRICS, mimo Jihoafrické republiky, která tam je a která je v obrovských problémech, tak ty tři státy BRICS v podstatě nakročili k tomu nahradit ty zelené papírky měnou krytou zlatem. Ale teď máme další telefonát, takže dobrý večer, můžeme hovořit. Dobrý večer, pane Kapale, dobrý večer, pane Janko, posluchači Martin Praha. Já jenom k tomu zlatu, jenom kratince, jo, než položím otázku, jako je to pravda, podle odborníků mají zlato dvakrát až třikrát nahoru a teď je zlato někde za 1925 za unci, jo. Ano. Už přelezlo vlastně hranici 2000 dolarů za unci, zase padlo, unci, tak jo, a o stříbře vůbec, to je hrozně podhodnocený, jo, takže já teda spořím do zlata i do stříbra, jo. A kdo má zájem, třeba i pro pana Pilce informace, má být seminář 28. října teďkom Vyšehradské fórum a bude to i na internetu, tak ať si to vyhledá, nebo i posluchači, kteří o to mají zájem, a tam jsou teda informace jako bezvadný, jo, o tady těchto komoditách, jo. A teď bych chtěl na pana Janka, já nevím, jestli pane Janko, jste o tom mluvil v jednom z pořadů vy, že vlastně jedna možnost, jak se tady z toho vyvázat, tady z těch dluhů, by byl státní bankrot, jo. Ale nevím, jestli jste to říkal, jestli jste o tom mluvil vy, tak bych vás chtěl poprosit, protože vy jste odborník na pravém místě, co byste na to říkal, jak by to vypadalo, jak by to probíhalo, co by to vlastně znamenalo pro náš stát, ten státní bankrot. Jo, děkuju, hezký večer, super pořád, budu poslouchat v rádiu. Díky, naschle. Karle, ještě, promiň, ještě než začneš hovořit, vydrž chvilku, k tady našemu posluchači, k tomu stříbru. Ano, je stříbro velmi podhodnocené, ale na rozdíl od zlata jsou zásoby přírodního stříbra velmi omezené a přitom je to velmi důležitý kov, bez kterého se třeba moderní elektronika neobejde. Takže ti odborníci předpokládají, že je uměle teď snížená cena stříbra, ale až nastane ten pravý čas, tak raketově cena stříbra vyletí nahoru právě proto, že pro tu svou nezadatelnou roli při... Vemte si, že máme stříbro v každém mobilním telefonu. Máme stříbro v každém elektronickém zařízení. Zlato ne, stříbro. Takže i do stříbra se vyplatí investovat. Já se omlouvám, ale teď už povídej ty zase. No, ten státní bankrot, prostě to je bankrot, který pokud má stát národní banku, jakože i my máme zatím, no tak prostě stornujou se všechny půjčky, nebo prostě to stát si půjčí v podstatě u národní banky 400 miliard, vytisknou se za to peníze, nebo se to promění v ty nuly a jedničky, jedničky a nuly, a tak se to stornuje. Ale co s tím na těch různých úrovních udělat? Řekněte lidem, kteří mají depozity státní, že prostě o ně přijdou. To je jeden z těch důsledků toho, že? Ano. Konkrétně. Položí se státní sociální program. To tak, v první řadě. Ale burza. Ano, skrz burza se krachuje burza. No. A já když jsem sledoval a četl jsem si, Karle, průběh dvou bankrotů Argentiny, že Argentina vyhlásila dvakrát státní bankrot, tak při tom prvním bankrotu lidé měli ještě dost, v podstatě ne dost, ale přece jenom měli nějaké rezervy, že to bylo dobré, ale při tom druhém bankrotu už neměli z čeho nakupovat, přišli o veškeré úspory, přestali jim chodit peníze jako takové, třeba důchody, a tak tam umírali lidé hladem v Argentině a z důchodcí tam páchali v podstatě na běžícím pásu sebevraždy, protože neměli z čeho žít.
i toto by znamenal státní bankrot. Ano, a to je, v podstatě jsme to viděli v tom Řecku před těmi, nevím, 3-4 lety, nebo jak to bylo. To je obdoba toho, takže tam si to můžete promítnout, co to způsobí. Prostě znehodnocení cenných papírů, znehodnocení cen jednotlivých podniků nebo těch akciových společností, no a z toho plyne, neplatí se dluhy, neplatí se závazky. A v podstatě to znamená ještě jedna věc pro lidi, pro obyvatelstvo důležitá. Veškeré úspory se zruší, zabavují. Takže lidé přijdou o veškeré úspory, které mají uložené banky. No, protože zpravidla s tím je spojená měnová reforma. Ano, takže státní bankrot by pravděpodobně řešením asi bylo, ale hrozně by to bolelo a já bych si to nepřál zažít. No, přesně tak, no. Tak a jdeme dál. Další dotaz. Dobrý večer, přeji všem. Děkuji za práci Svobodného rádia. Prosím o názor na následující akce. Pan Hamáček pracuje na novele krizového zákona, podle které nemusí vláda informovat občany o všech nových skutečnostech. Za druhé, měl by u nás vzniknout nový ústavní zákon, který by zabránil parlamentu rozhodnout o zrušení plateb v hotovosti. V Rakousku již takový zákon mají, ale nám to jejich banka Die Erste, majitelka naší české spořitelky, vnucuje od nového roku. Elektronické bankovnictví se skrývanou nejistotou pro starší lidi. Rušení všech pokladen a tak dále. Děkuji, Emma. Tak, no, já jsem o tom začal, nebo v předchozím hodině jsem o tom mluvil. Začínalo to, že o penězma, potom jsou to platební karty, dále to jsou telefony, dále to jsou různý ty bonifikace, já nevím, co v těch řetězcích mají. No a končí to těma čipama, že to je snaha prostě celou, v podstatě celý tyhle ty nadnárodní skvadry New World Order, že jo. Tak je to snaha prostě, a to mají páky v tom momentě na cokoliv, jakýkoliv finanční operace. Uzavřít, zrušit, zničit, budete platit a karta vám bude na nic, protože bude zablokovaná. Jinak tady paní Emma píše, že by měl u nás vzniknout nový ústavní zákon o zrušení nebo o zabránění zrušení platby v hotovosti. Já vím, že takový zákon projednávali Rakušani, aby byl zachován platba v hotovosti jako ústavní zákon, který by nedalo se nějakým nařízením Evropské unie zrušit, ale nevím, jestli byl přijat. U nás tento zákon, nebo ten návrh zákona na zakotvení do ústavy právo českých občanů na platbu v hotovosti, to znamená de facto na zrušení té snahy nás donutit jenom elektronickým platbám, tak podávala opakovaně SPD a opakovaně to bylo i hlasy ANO, vládní strany ANO, samozřejmě celá opozice, tak to bylo zamítnuto. A posledně o tom mluvil Tomio Okamura, že tento zákon podpořili jenom pouze poslanci SPD. Nikdo jiný to nepodpořil a ti třeba z KSČM, kteří nehlasovali vyloženě proti, tak se zdrželi. Takže měl Tomio říkat, že to budou dávat znova, tak až tady bude, tak se ho zeptám, bude tady 28. října, tak se ho zeptám, jestli tento návrh ústavního zákona, který by nám ústavně zajistil právo platit v hotovosti, jestli podali znova. Tak. To je celý ten parlament, který máme, tak to je v podstatě státem placená korupce. Je to neuvěřitelné. Legalizovaná korupce. Jinak paní Emma tady Karle ptala ještě, já ti to zopakuji,
Co říkáš na to, že třeba Česká spořitelna, která patří rakouský Erste, ano, ruší pokladny. A já to vím od našich posluchačů. Už mi napsali maily dva naši posluchači, že u nich zrušili na spořitelně, ve spořitelně zrušili výběr v hotovosti pokladny. Jo. Vím o tom, no. Jestli úspory to jsou čistě jenom, nebo nevím, jestli to má jiný záměr ještě, ale nevím. Jenom můžu říct, že tady vedle nás kousek, já jsem si šel do bankomatu, do Unhoště, a tam zrušili celou spořitelnu. Unhoště je pověřené město třetího typu, to znamená takový malý okres, ona je teda malá, protože má asi 8 tisíc lidí. Nicméně tam bylo napsáno, nekončíme, jenom se stěhujeme. Tak jsem zvědavej, jestli se přestěhují někam jinam. Vím o tom, prostě vím na jedné pobočce, že se zrušila ta přímá možnost výběru hotovosti. A teď si vím, že jsou lidé, kteří ze zásady odmítají karty, jako se stalo jednomu našemu posluchači, který nemá kartu, chodí mu důchod právě na účet a on to vybíral. A teď nemá, teď říká, jak si budu vybírat peníze na živobytí. Tak zatím, já jsem předpokládal, že to je právě ve spořitelně, protože největší část důchodu chodí do spořitelny, tak spořitelna má v podstatě předpisy, že si může vybrat člověk svý peníze z kterékoliv pobočky České spořitelny v republice. Takže jestliže některá ta pobočka zruší tu výdejní pokladnu, tak jiná by to mohla mít, ale znamená to zase jezdit někam jinam. No ale tak, no jistě, pro hotovost, ale no. Oni mají naštěstí jako dost terminálů těch bankomatů. No že? Ale ten pán právě říká, že ze zásady odmítá karty. Jo? Ano. Takže ten je v podstatě bez možnosti příjmu. Mám tady další dotaz. Dobrý večer. Vážený pane Kapale, dobrý večer, vážený pane Janko. Mám jeden velmi krátký dotaz. Při současné úrovni našeho hospodaření neočekáváte náhodou, že se naše hospodářství zhroutí? Podepsán posluchač Karel. No, zatím ne, ale co to přinese v příštím roce, netuším. To zhroucení, že by bylo úplně. Někde se z toho vždycky nějak aspoň potravinové zásobování, potravinová výroba, zemědělská výroba, aspoň tohleto je do značné míry zatím nedotčené. Naštěstí, že přes od toho jara prostě oni zaseli a sklidilo se. Ale bohužel ani v té potravinové oblasti nejsme zdaleka, jsme jenom asi, já nevím, ze 40 nebo z 50% soběstační. Ani ne, tomu, pod 50, já mám takový dojem, že to je asi 42, 40, tak ano. Takže ano. Bohužel prostě z té, já nevím, 90% soběstačnosti, tak autarktie se to jmenuje. Takže to kleslo na polovinu. No, tak a ostatní se vyměňuje v rámci toho, co jsem říkal, tak 3,8 miliard se vyváží, 3,4 bilionů se dováží. Tak, bilionech je to. Takže, to víte, to se těžko... A kdo rozhodne o tom, že se to položí, že se udělá ten bankrot a to hospodářství se rozloží? No, pokud budou pumpovat do toho další peníze, tak to skončí vysokou inflací. No a pak je možný prostě, že jednoho dne ten stát nebo ta banka a která politická strana to udělá, to je na odpis potom, proto se tomu brání, proto nalejvají ty peníze do toho systému, nechtěl jsem jít do hospodářství, ale no to není do hospodářství, no to je spíše do lidí, že, aby zabránili tomu nejhoršímu, se nedivím, jako, ale někde by to měli na druhé straně vzít. A pokud nezačne deflační politika, čili stahování peněz, pokud nezačne stahování peněz, vždycky se to rozjede do inflace. Tak máme další telefonát. Dobrý večer, slyšíme se. Dobrý večer, zdravím vás oba pánové, příjemný večer. Já jenom chci říct,
Teď přeci není problém si nechávat důchod, jako já už 6 let, posílat normálně, jo, nosí počítačka každý k určitýmu datumu. Já nepotřebuji účet, nemám ho, neplatím kartou, mám peníze. Chodí vám na poštu? Ne, no, počítačka mi ho, ano, a počítačka mi ho přinese až domů. No, ale můžete si ho vyzvedávat, já vidím ty lidi, že si ještě vyzvedávají na poště. Na poště taky dá, ano. Ovšem. Taky to jde a nemám problém, v životě jsem neplatil kartou. Nic tohleto. Peníze si dám do šuplíku, když potřebuji na nákup, jenom si věci stovky a jdu. Jasný. Ano, jenom, tak že tohleto... Takže taková možnost je, protože já jenom, že ta pohodlnost těch lidí, tohleto umožňuje být pohodlnější, prostě zmáčknu tlačítko, mám odeslaný všechno a tím to vadne, ale zatím se to dá obejít. A dá se to ještě změnit, jestliže ten pán, náš posluchač, si nechal posílat na účet důchod, protože mu to radili a tam si to vždycky vyzvedával, celý důchod, nechával tam jenom pár korun, tak myslíte, že se může u toho důchodového sociálu, té do sociálky, změnit systém na to, aby myslím, mu to chodilo to na poštu? Cože? Já jako nejsem to tak těhlej, ale věřím tomu, že jo, protože mě se nikdo ani neptal, jestli chci důchod na účet nebo tohle. To prostě mě to začala nosit pošťačka každý měsíc nebo pošťák, přinese mi to, vypočítá mi to, dá mi to na ruku. Tak mě se ptali tedy. A Karle, ty si říkal k tomu co? Že by to šlo prostě změnou na úřadu sociálního zabezpečení tohle udělat. Jasně, asi jo, asi jo. Tím způsobem by to šlo. Tak jo, díky moc. To víte, tak jo, mějte se, naschle. Hotovostní platby, no, to je jasný, protože nemusí mít starost, když nic jiného, tak nemusí mít starost o tisk peněz, o oběživo. Samozřejmě, ano. Mám tady další dotaz. Dobrý večer, pánové. Pane Janko, jak vidíte situaci s neustále se zvyšující inflací ve světě? Pokud si vezmeme situaci před druhou světovou válkou v Německu za Výmarské republiky, ano, tak inflace tam dosahovala několik set tisíc procent. Miliony. Takže, tady píše posluchač Petr, takže si dostávali státní zaměstnanci poledne volno, aby si mohli dvakrát denně nakoupit za miliony třeba chleba. Myslíte, jak to skončilo, víme. Myslíte si, že nespějeme ke stejnému konci jako Výmarská republika a nástup Hitlera? Víte co, ani se mi o tom nechce takhle uvažovat, protože to je... Jak jsem říkal, jsou to nekryté peníze a jak se ukazuje veškerá otevřená ekonomika, včetně v důsledku té inflace, je cestou do pekel. Já vím, ale jestli to náhodou ne... Vždycky to za první svět, před první světovou válkou byly podobné problémy, skončilo to kataklizmatem, před druhou světovou válkou totéž. A teď jsme tady před tím, ale jdeme na další, před něčím podobným. Jdeme na další dotaz, který se k tomu od posluchačky Moniky, tak se k toho taky týká. Dobrý večer. Dnes jsem četla, že byla další debata mezi kandidáty na prezidenta Spojených států Trumpem a Bidenem. Pane Janko, jak si myslíte, že dopadnou volby ve Spojených státech? Má Donald Trump vůbec šanci vyhrát? Včera říkal profesor Oskar Krejčí, že podle informací z volitelů, tak volitelé, i kdyby lidé volili Trumpa, takže ho jsou rozhodnutí nevolit. Tak jak to vlastně dopadne? Jak tak to vidíte? Bohužel, to je ten systém americký, že jsou voleni volitelé, a pak kolik, 357 nebo kolik tak jich je? Tak ano, asi. Jo, a ti teprve nezávisle na tom,
mínění toho obyvatelstva, tak zvolej prostě, koho oni uznají za vhodný. A teď je zase otázka, jak jsou dalece tyhle ti volitelé motivovaní a čím. Ale já bych se vrátil asi takhle k otázce toho Trump proti tomu Bidenovi. Co se stalo? Prostě po ty Clintonový, to byla představitelka jestřábů, že? Ano. A ten, tam to bylo jasně nalajnovaný prostě ta od těch Bushů a od těch jestřábů, tedy, který to prezentovali, tak to prohráli a byl zvolený ten Trump. A ten Trump se chová nepředvídatelně, bych řekl, to, co si přeje tato, ta jejich nadnárodní struktura a to, co si přejou zástupci zbraňových systémů, zbraňové výroby, ano, zbraní armádní. Takže ty potřebují vyrábět, potřebují někde válčit, potřebují někde utrácet a znova dostávat peníze na to, aby tahle ta mašinérie fungovala. A do toho jim Trump šlápnul svým způsobem. A proto ten křik z těch, a v tom jsou zainteresovaní právě američtí demokraté. Demokraté, prostě jak se to slovo zneužívá. A do toho systému, který oni měli leta tady zaběhli a neudělal s tím ani Clinton, ani Obama, já nevím, další nic, protože to běželo tak, jak v podstatě to nalajinovala nebo organizovala Council of Foreign Relations americká. A tohle to bylo překvapení, když ten Trump prostě je přestal poslouchat. A to je celý ten křík a celá ta podstata toho problému voleb. Uvidíme, protože Trump, taky ten vojensko-průmyslový komplex Trumpa má na něj pivku, taky proto, že Trump byl po dlouhých desetiletích prvním americkým prezidentem, který nikde ve světě nezačal žádnou válku. Nezačal žádnou novou válku. A oni ji potřebují. A oni ji potřebují, proto proti němu jsou. Tak. Jsem zvědav, jak to dopadne. Každopádně já osobně a celé Svobodné rádio, a myslím, že všichni rozumní lidé, drží pěsti Trumpovi. Přesně a, tak. Takže myslím, že jsem dostatečně stručně objasnil problém Trump-Biden. Přesně tak. Máme po 9. hodině. Karle, já ti děkuju, že jsi si na nás udělal čas. No, já musím ještě, Láďo, poslední větu, ano, pochopitelně, kterou tady musím říct a kterou vždycky říkám na konci nějakých relací, respektive náměstích. Let Lipčeksit. Ať se zbavíme té bruselské pakáže. Ano, musíme se snažit o Czechzit. Ale já to nevidím zatím dobře. Jak se říkal správně, muselo by tady dojít k naprosté změně politické situace. A bohužel český národ na to ještě nedozrál. Já se jenom obávám, Karle, jestli nebude pozdě, až prozře. Co ty myslíš? No a tento zlom, tato situace s tou epidemií by mohla přispět. Mohla. Tak i tak, ale bohužel. Ano, buď kladným nebo v záporným případě, je to tak. Takže Karle, díky moc, že jsi si na nás udělal čas a zase se za čas ozvu, abychom si připravili nějaká témata. Probrali situaci. A hlavně, protože jsme ve věku, kdy už na sebe musíme dávat pozor před tím koronáčem zatracepeným, tak si na sebe dávej pozor. Tak, tobě taky to tež přeju a všem posluchačům dobrou noc. Já taky a dobrou noc. Takže, vážení přátelé, to bylo dnešní povídání s ekonomem Karlem Jankem a my si teď pustíme Tomáše Ortela Absurdistán, protože v tom Absurdistánu žijeme. A já potom předám vysílání dalšímu studiu Svobodného rádia. A tím se s vámi v tomto týdnu až do neděle ze studia Beta loučím a přeji dobrou noc.